Tedy nevím, co mě to letos zase popadlo. Po jarním čundru v Utahu a na Sierře na mě sedla nejspíš pejcha a přesvědčení, že můžu vyrazit kamkoliv. Tak jsem si vymyslel trek pod Makalu a přes 6000 sedla do Lukly. 3 mí společníci jsou ve věku mých dětí. Přípravu jsme vzali zodpovědně. Týden před odletem do Nepálu vyrážíme na víkend do Cermatu. Lanovkou jsme vyjeli na Malý Matterhorn, stany postavili přímo na sjezdovce a mezi davy turistů jsme vylezli na Breithorn. Doufáme, že nám ty 2 noci v téměř 4000 metrech pomohou. Do Katmandu letíme prastarou bangladejskou DC-10. Hrůza všech hrůz. Ušetřené peníze hned propijíme s kamarády u Toma a Jerryho. Tak z druhé strany je to tak, že... Druhý den odlétáme s mírnou kocovinou do Tumlingtaru, východiska našeho treku. Čeká nás asi 200 km těžkého pochodu. Až po Shiptonovo sedlo půjdeme nepálským venkovem. Netušíme, že až do základního tábora Makalu nepotkáme jediného turistu. V Nepálu jsou právě hlavní hinduistické svátky Dasai, něco jako naše Vánoce. Poměrně veliká vesnice Ččira leží na vysokém hřebeni. Jediný zdroj vody pro celou vesnici je dost daleko, asi 100 metrů pod hřebenem. Za to večer je vody z hůry opravdu dostatek. Igor má plný batoh plyšových zvířátek a bonbonů. Děti v každé vesnici si myslí, že přišel Mikuláš. Na většině treků v Nepálu se přechází spousta vysokých mostů. Na celé naší cestě je však tentokrát pouze jediný. Přes řeku Arun. Za to je však pěkně schátralý. A opět dělá Igor dětem radost. Zatím se stále pohybujeme ve výškách kolem 1000 metrů a je neskutečné vedro. Tashigaon. Tam dneska jdeme. Vesnické sýpky mají důmyslnou ochranu proti myším. Jsou tady mraky pijavic, lezou ale výhradně na Igora. No, dobrý, no. Co pryč? No jo. Pro karmu je to zatím pěkná flákárna. I jemu nesou nosiči věci.
Za Tashigaonem začíná naše cesta pomalu stoupat. $3700. Na hřebeni obětuje Lakpa bohům Rakši. No, je jí trošku škoda. Tak tohle je snad Chiptonla nebo. Na moje gusto se dost ženeme. Ani v sedle se kloudně nezastavujeme. Nemám čas si ani vydechnout. Na treku pod Makalu neexistují žádné lodže, jaké známe od Annapurny nebo z Kumbu. Buď se spí v dost nuzných pastouškách, nebo ve stanech. My volíme většinou pastoušky. Dneska budeme spát v Yangdi-karce ve výšce asi 3500 metrů. Protože je Dasein, jsou všude spousty masa. My s Igorem si ho dopřáváme, Šupa s Vlastou se ho bojí. Vejško i stán teda, ten se jim poved. Tady o tom jsem Igorovi tvrdil, že je to domácí oltáříček. Byl to však slepičí kurník. Za to tato kůlna je ku podivu malou gompou. Kdo a proč postavil malou gompu tady nahoře pod tou jeskyní, mi opravdu není jasné. Namaste. Jak Karka. Asi 3900 metrů nad mořem. A to ještě musíš mít asistenci k tomu, jo? Já se z něj potentočku. To mě bolí hlava, no. Mě ne? Tebe ne? Tě bolí noha. Tady není to žádná krasavice, ale Rejži umí uvařit dobře. Dneska máme aklimatizační den, jdeme na lehko do basecampu a nazpátek. Nastává menší problém. Vlastičce se nechce za boha přes tuhle lávku. Konečně jsme v základním táboře a nad hlavami máme jednu z nejtěžších 8000 Makalu, vysokou 8463 metrů. Jako první Čech na ní vystoupil 24. června 1976 můj dobrý kamarád Karel Schubert.
Sestoupit se mu bohužel už nepodařilo. Tak konečně viděl lhodce. V základním táboře potkáváme 7člennou skupinu Kanaďanů, Švýcarů a Holanďanů. O jejich pohodlí se stará 45 průvodců a nosičů. V Pudža kempu ve výšce 5300 metrů máme další aklimatizační den. Já většinou vařím a Igor se Šupou se pořád do kolečka učí vázat poloviční lodní úzel. Z tohoto tábora je vidět kromě Makalu současně Everest, Lhotse a Lhotse Shar. Kloudně nevíme, přes které sedlo půjdeme. Jsou snad dvě možnosti, Šerpány Kůl a East Kůl. Radíme se, přes které sedlo to bude lepší. Sotva rychu popadá. Tak jak to jde, Igore? Prý do kopce, no. Do kopce. Tady začíná problém. Vlasta se necítí dobře, fyzicky ani psychicky. Po dvoudenním váhání se Vlasta se Šupou obrací a z basecampu odlétají vrtulníkem Air Dynasty do Katmandu. Dál pokračujeme jen ve třech. Já, Igor a Karma. Spát budeme v Karmově stanu, kterému jsem se ze začátku tolik posmíval. Čeká nás netěžší úsek. Přechod dvou velmi těžkých sedel a nekonečné pláně ve výšce přes 6000 metrů. Šerpány Kol. Igor nese těžší náklad než Karma snad. A já se úplně k ruky. Šerpány Kol. Ze Šerpány Kol slaňujeme po dost podezřelých šňůrkách. Přechod několika kilometrového plata ve výšce přes 6000 metrů nám dává pořádně zabrat. Vpravo vidíme Barunce, vlevo Honkučuli. Docela komickou vložkou se stává přechod sedla Westkůl. Na sedle potkáváme skupinku bezprizorných nosičů, trekařské skupiny, kterou jsme předhonili. Není jim vůbec jasné, jak se mají dostat těch 200 metrů z ledovatělého srázu dolů na ledovec se všemi jejich koši plnými hrnců, vařičů, papiňáků a dalších krámů. Slanění po tenkém, starém, mizerném fixu bylo všechno jenom nebezpečné. I Karma odmítl slaňovat bez zjištění. Dneska jsme toho měli opravdu všichni tři plný kecky. Pochodovali jsme hluboko do tmy. Tohleto, to není smetiště, to je náš tábor. V Pančpokary se rozhodujeme, že místo do Khumbu, kde to oba dva dobře známe, půjdeme dál údolím Honku přes Merala do Lukly.
Ještě poslední pohled na Westkůl a jdeme dál. Lhot se vykukuje. Dolukli, na pivko. Ramro? Ramroca. A. Ale já jsme říkali, že to je Merapík. Merapík je v té řadě, úplně napravo, a tam jsou 3 žbrdělky. Horská nemoc se nevyhýbá ani šerpům. Právě odvážejí mladého kluka, který nepřežil pobyt ve výšce přes 5000 metrů. Panč Pokary jsme si vzali mladého nosiče Rádžu, který se vracel do Lukly. Navíc dobře zná cestu a na rozdíl od Karmy mluví trochu anglicky. Tak jdeme zase všichni 3 na lehko. A bistary! Bistary! Slowly! Barunce, Makalu a Čamang. Merapík. Vidím, jak tam jde. Jdu to. Igor a Karma dorážejí na Merala. A odtud půjdeme snad už jenom z kopce. Snad už nebudeme spát ani ve stanu. A možná bude i pivo. A dalbát. A ramrokety.